Tak hezký podvečer. Já bych vás ráda přivítala za galerii 183 v bytovém prostoru 4 okna. A už je to sedmý ročník, který se koná tentokrát. Jmenuje se to, ten letos má název Stočené vlajky. A třetím hostem je Martin Blažíček. To myslím kombinace dvou květináčů. A to je vlastně jenom pohybující se objekt před kamerou. Tam žádný efekt další v tom není. A ty jednotlivé okna vypadají vlastně dost různě. Jako někdy ten... To, co vlastně tam člověk vidí během té projekce, tam ve finále nikdy není. V těch jednotlivých oknech. No, třeba tohle. A přišlo mi to vlastně mnohem, jakoby, mnohem zajímavější cesta práce s obrazem, než to, co vlastně se běžně dělá, že máte algoritmy, které dokáží manipulovat texturu. Většina lidí asi pracuje tak, že třeba mění barvy, nebo používá nějaké manipulace obrazového rastru, nebo něco dělá s obrazem, ale vlastně přišlo zajímavé pracovat s časem a s pohybem, že všechny ty věci, co se objevují, ty zkreslení a rozostření a různé takové zvláštní, jako amébovité plochy, tak všechno je vlastně zastavený pohyb. Jakoby jste něco rychle točili a zastavili jste nějakou fázi toho točení a pak si ji prohlíželi trošku víc, jak vypadá. No. A to vlastně dělám doteďka, no. Teď to je taková poslední věc tohle. Mám ještě třeba další čtyři. Ale kromě toho ještě bych zmínil jednu věc. A to takovou skupinu, kterou jsme založili v roce 2012-13, tuším, že? A ta se jmenovala Kolektiv. A ta skupina hodně velká, to je taková hudební softwarová skupina. A začali tam spolupracovat dohromady lidi, kteří dělali různé věci předtím v široké škále mezi architekturou, programováním softwaru, vizuálním uměním, hudbou. To tam ještě hraje, nevím, strašně zvláštní skupina lidí, kurátoři taky někteří. A ta skupina lidí se řekla, že se bude věnovat něčemu, čemu se říká live coding. A to je vlastně psaní softwarových programů, nebo psaní softwaru přímo na scéně. Výsledkem toho softwaru je hudba i obraz, nebo zvuk i obraz. A obvykle se začíná s tím, že není vůbec nic. Je to takový, vlastně je to jediný možný přístup k počítačům, který dovoluje improvizaci. Když máte jakýkoliv jiný program, který cokoliv dělá, nebo má jakoukoliv funkci, tak ta funkce už do značné míry předznamenává, co vlastně se bude dít. A předznamenává to nejenom esteticky, ale i vlastně jako procesuálně. Vnutí vám třeba určité workflow, určité souslednosti kroků, který se očekává, že budete dělat. A esteticky to vlastně vymezí dost zásadně. No. A což ve finále potom vede k tomu, že existují programy, které mají třeba tlačítko zesvětlit, které pak člověk klikne a ten obraz se zesvětlí, ale vlastně nevíte, co se stalo. To je tam funkce toho programu, kterou jste nenapsali vy. A ta skupina Kolektiv, která začala psát vlastně programy, které hrají zvuk a obraz přímo během koncertů, tak částečně byla motivovaná tím vlastně omezit používání počítačů jako nějakých funkčních přístrojů a začít pracovat pouze s tím jako bazálním systémem toho softwarového kódu. A nesmírně rychle se to teda rozjelo, myslím, a to je jeden z nejvíc hraných projektů, ve kterých jsem kdy působil. A taky se zjistilo, že to je takový model, který je vhodný pro ledacos. Takže máme třeba koncerty, jako je zítra v klubu velkým, ale máme i koncerty třeba v lese, kde se hraje jenom z laptopů, který mají jenom kodeprák malý, nebo hráli jsme třeba na nádraží taky, nebo synagoze. No a co chci teď pustit, to je kousíček z takové zakázkové instalace performance pro festival v Olomouci. A tam jsme vybudovali takovou monstrózní skulpturu obrazovou, kterou jsme průběžně 4 dny hráli.
Tady je takový dokument z toho. Na těch plátnech se promítá ten kód samotný často. Některé ty plátna mají nějaké grafické věci na sobě, ale na většině z nich je ten kód. Ten způsob hraní má takovou jako zvláštní dlouhou periodu, že to není způsob, jak se dostanete velmi rychle k něčemu jinému, ale má to vždycky charakter nějaké plochy, která vlastně roste, graduje a postupně se přelévá do něčeho jiného, až pak většinou docela spontánně skončí, třeba po 40-50 minutách. A tak jsem jako přemýšlel, co by se s tím ještě dalo dělat, tak třeba myslím, že minulý měsíc jsme měli takovou seanci, kde jsme zkoušeli do toho zapojit třeba biosenzory, že každý z těch hráčů má nějaký senzor svojí tělesné aktivity, třeba srdečního pulzu, nebo teploty, nebo mozkových vln a to pak vlastně jako data překóduje do toho, že to zní v rámci té kompozice. A ten nejnovější projekt by byl zaměřený na překódování filmů třeba. To jsme ještě nezačali dělat, ale je to plán na příští rok, bychom rádi vlastně živě předělali film během projekce. Vlastně není jakoby hraní zvuku k filmu, ale stahování zvuku k filmu, jeho softwarová úprava a jeho hraní ven. Že ty filmy vlastně měly svůj původní zvuk, ale přemíchaný přímo v tom místě, kdy se to děje. Než si naplánujete, než bude koncert, jo, že? Jo. Tak i přesto, že to jako improvizační třeba No právě, tam jsou pravidla. A ty pravidla jsou takový, že třeba se určí tempo. Takže se ví, že je zákaz hrát jiný tempo, než je třeba 120 BPM, co většinou mám nejradši. Protože to je jedna vteřina, ale to se dobře počítá, protože půlka vteřiny, že 0,0. Ale lidi, kteří hrají s jiným softwarem, jako třeba tady Pešek, tak zásadně mají 2,35 vteřiny. Takže je vždycky velká hádka. Ale shodneme se, co je tempo. A byly pokusy a spousta, že to není žádný objev. Živě kódovat hudbu se dělá už nevím, od 80. let. Ale to, co třeba pro nás je objev, jako čím naše skupina je novátorská, měli jsme velký problém to definovat, když se pak hlásíme na nějaký festival, tak říct vlastně, co jako děláme jinak, protože těch skupin je moc a každá má nějaký dost speciální, jako nějakou speciální věc, kterou dělá. Třeba tam má akustický nástroj jako piano a má tam mikrofony a vlastně živě píše a kóduje a ten pianista kooperuje s tím programátorem za chodu. Nic takového neděláme. A tak jsme přemýšleli, v čem to je. A je to právě ta komunikace, která vlastně není žádná. Že to je vlastně jako gerilová aktivita. A to nikdo z těch lidí, co tam hrajou, ačkoliv některý z nich docela i hrajou jako v kapelách, nebo mají jako zkušenosti větší, některý ne, no, ale vlastně si všichni divili, že to jakoby jde. Že není potřeba mít jako nějakou extrémní partituru nebo kompozici nebo něco, ale že vlastně stačí jenom se domluvit na jednom, dvou pravidlech, který jako víceméně se teda že budou respektovat. A pak se tak jako poslouchá, kde zrovna je místo v tom zvuku. A pak je takový napsaný pravidlo, že když někde je místo, tak ho někdo obsadí. Takže ten zvuk většinou je naplněný úplně spektrálně od zhora až dolů. Že hrajete někde basy, pak středy a nahoře někde cinká nějaký zvuk. Když se zjistí, ha, teď to je místo v basech, tak někdo tam okamžitě zasviští a hraje basy. Tak to je tak, že posloucháte vlastně ten zvuk spektrálně a snažíte se hrát v místě, kde jakoby to jde, protože to je tak strašně nahlas, že většinou má člověk problém se vůbec slyšet. To možná nevypadá, ale některé ty koncerty jsou úplně na ohluchnutí. A
No a ten kolektiv, jako v rámci toho, že to nemá ty pravidla, tak právě ta, jako ta sociální interakce v tom kolektivu je vlastně to, co je tak jako zvláštní a speciální, a myslím, že proto to vlastně všichni dělají. To, co ty jiné skupiny nemají. Mít kapelu, kde máte 4 muzikanty a vlastně jim říkáte, co mají hrát, hráte jim písničky, tak oni většinou je to přestane bavit za chvíli a odejdou, nebo je to demotivuje, nebo tak. Ale ten vlastně takový pravidla nejsou, každý může dělat, co chce. Taky jakoby se za chvilku už ví, kdo co hraje. Takže ten pípanec třeba tady, co jsem pouštěl, tak to hraje třeba tenhle kluk a tady ta holka hraje ty plochy vzadu a tamhle ten kluk pravo hraje to šumění. A většinou se tak jako pozná, jak kdo ten zvuk naprogramuje, ačkoliv všichni mají stejný nástroj, jako stejný software, na kterém to dělají. Měl by to znít stejně, ale ty unikátní jakoby znalosti nebo ten styl toho psaní těch zvuků je potom u těch hráčů docela individuální a všichni se podle toho orientují. Takže když někdo dělá bordel, tak se dobře ví, kdo to je potom.